Čau lidi, já vás vítám u dnešního let's playe na hru Minecraft. Je to první let's play a můžeme jít rovnou na to. Pojmenovaný svět mám survival, nemám žádný seed, takže jdeme na to. Doufám, že se rovně ne. Oh! No tak ne, to si děláš srandu. Já si vytěžím trošku hlíny a tady si to označím. Obtížnost zaploumám, takže bych se tady někde zrovna zabydlel. Ale slibuju vám, že za kamerou tady ten chrám vytěžím. Určitě. Tak. Já si jdu natěžit dřevo, jde to vidět. No tak ne. To si děláte srandu, že mám jako takhle přímo při spawnu. Normálně se spawnu a tak já jdu těžit, nemůžu běhat, já jsem zvyklý hrát bez obtížnosti. A tady vidíte. Já moc nebudu plýtvat tím masem, ale nechci to. Tady ten díl bude krátký, jenom že to. Já už za chvíli budu to. Tak. Jsem rád, že jsme se spawnuli takhle dobře. No to ale ne, tak to spawn. Já si vždycky tak označuju spawn a tady jsem si to označil. No tak jdeme tam k tomu. Já budu potřebovat vlastně víc dřeva, mi teď došlo. No to ano. A dneska břízový biom, tam se zavědlíme. Ano. Jdeme. Takhle. Pardon. Takže už takto, ale dobrý spawn. Bez seedu, ještě jsem vám to ukazoval. Ovce. 2 ovce. Tak tady se někde u toho zabydlím rovnou. Tak. A už máme postel. Tak. No nebudu vlítvat jídlem, je toho málo. Ale vlny si natěžím více. Vlny, tak. Teď bude ještě 2 ovce, vlastně tuhle a ještě jednu. Ať máme na 2 postele. Udělám si lepší ložnici. Neutíkej mi. Tak a jdeme k tomu chrámu. No tak, dobrý spawn. Ještě si zabiju tady tu krávičku. Nevinnou. Ale já potřebuju maso, takže tam běžíš. Kam jdeš? Kravičko. Takže 1, 2, 3. 1, 2. Tak. Takže tady to mají tak dobrý vstup. Tak tady. Ne, tady. Ne, tím fialovým nemůžete, jinak spadnete na první play.
a ten zapálí TNTčka pod váma, takže kdyby byl váma nedělá. Takže maso to bude potřebovat, i když si to routenfu. Tady ten pressure plate radši zničím. Nebudu si dělat železné nástroje ze začátku. 3 diaše. No to ne. No to ne. Já mám možná krumpáče. No to ne. Tak. A jdeme nahoru. Sandstone. Bože. I když ty truly můžu taky zničit, jo. No tak. 2 třeba stačí. Zbytek si udělám. Ale jak se dostanu nahoru, tak pro dnešek to bude konec. Takže já za kamerou tady zůstanu.